Čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska je tady se mnou Mori, Botman a Davel. Čau kluci. No a my hrajeme hasta la pizda, teda vista. Davel trolí, Davel hraje s Botmanem, já hraju s Morim, já jdu po Davelovi, easy kill, vole. Tak ale. Ohu, co se stalo? Yeah. On spadl, ten debil. Počkej, já. Ohu. Pojď. No? Pojď do Tony Hawku. Nejdu. No zase někde skáče na rampě, jo, už to vidím. Help me. Jenom dej. Double trolling, hell down trolling. Já ho nedojedu, vole. Ale Mori si tam docela dává, ty vole. Dává no, nedávám, ty vole, já potřebuji pomoc. Tak já už jedu, já už jsem rozjetej. Ty p***o. Sorry, Mori. Pojď, oni trolej, dobré. Tady ta mapa je na tohle nejhorší, jako upřímně. Yes, no. No je, těžká. On tvoje trolí! On trolí, čo robíš? On to už dojel? Ne, ale... Ne. Dělej, předěl! On trolí, čo robíš? Já nepředu, ty vole, já se tam nedostanu prostě. Jde kolo! Tady. Tak je dole, netrol. Mám ho! Dobře. Já vem o sebou! On trolí! Davel bere kolo, vole. Já vím, ty vole, tak něco udělej. Už po něm jedu. Halo! Kámo, nedojede, ne, vole. No tak teď už jede, teď má lepší start, vole. Já jsem full zpátečko a poprosi se jel na kole, to je jedno. Tak to mi je zlé. Ne, kámo, tohle to je nejhorší jakoby mapa na tady, to fakt nejhorší. To je mi zlé, vole. Já jsem si jich dělat debily. Debilové. No, debiloviny, že jo. Hele, a takhle jsem viděl jednu krávu. A vy jste dělá taková kráva, Mori. Pučí, vole. Ne, to dělá krávoviny, víš, ty debilku. Ty děláš? Tam jedou. Děláte! Tam jedou, vole. Já nevím, kam jedou, idioti. Idioti, vole, my jsme lepší. Jsi taky idioti. No, kontroly, prostě idiotiny, hele, jdu na něj. Co robíš? Tamhle ještě druhej. Pacha, Mori, nahání tě. Nejda, Mori. Zpomal trošku, no, tak. Kam jede? Ne, ty projedu, teď já, jo. Tak dobrý, já tady mám Botmana. Pozor, Davel. No, docela průser, ty vole. Teď Davele. Pacha, Mori, teďkon Botman a za chvilku Davel. Tak nejenom Botman zatím. Dobře se ho ojebal. Pojď, nebo tak hovnu. Tak hele, já mu teď taky projedu, nebo jo, teda jsem, fakt, si, jsem si to rozmyslel. Pojď, jak hovnu, a jo. Davel, spolupuj se, nebo to nechám cítit, tobě půjdu se vysrat. Ty já bych si taky dal sračku. Ty vole, pořádnýho hovňousa. Já nepotřebuji sračku, mi stačí, že si jednou hraju. Já nevím, co si to jakoby udělal za minulou. Hele, Bakamori, jeden na tebe, jo, Davel, druhá řada. Co to bylo, ochu? Já jsem myslel, že to je pevná ta textura, víš? Já taky, no, já ale jako... Já jsem myslel, že to je pevná textura. Ochu, tak teď tě sežral ty s botama, jako. Předem to zničil. Já jsem myslel, že... Ale kámo, já nevím, proč si směš, já jsem si prostě myslel, že to je pevná textura. Já vím, já to chápu, ale jak jsi tam čekal? Tak to fakt už není vtipný, jako by, víš jak. Jo, nesmíš se tomu, vole. A tohle je pevná textura. Tohle je pevná textura. Není. To si píš, že je, ty vole. Není. Ale je. Tak do toho naraž. No, pevná textura, a tam to prostě nebylo, no. Ty debilku. Davle, kde seš? Dominik! Jdu slabě jak čaj. Dominik, co jsi udělal ty? Já jsem byl Mario. No já jsem ho zablokoval. A vyhrál jsem kolo, co jsi udělal ty? Já taky, ochu. Já jsem byl v depresi. Ty debile, kdybys viděl. Normálně hydro nepřibližuj hlavně na můj obličej, bo já jsem se ho kůzou středil, jak nebyl. Nech mě bejt. Ne. Dobrá chrčka. Kam jdeš, Davle? Dobrá chrčka. Kam asi? Pod mém depresí. Dobrá, já nebudu, yes, no, vole. To mláskám, já jsem... Jo! Kolik máš kilů? Kolik máš vyhraných kol? Hej, bráku, byl jsem doslova 2 metry za tebou, když to dojel. Mori, tohle ale úplně že pat a mat, ne? Ale já jsem celou dobu jel a zastavoval. Jo, já jsem tam nedělal kraviny. Víš, kam bys mohl jet, třeba do prdele, kámo. Já jsem tam nedělal kraviny, jak už dělal ty. Ochu. Vidíš to rám svon? Zvítězili jsme. Jedna, díky mě. Jedna. Kámo, vůbec, jsem byl 5 metrů za tebou. Prosím tě. Takže zpadu po mně a pojď pane sám a pak se bude snižovat. Jo, pod Davelovi, jo? Pak jo, pod Davelovi, Davel je jasný cíl, Botmana necháme klidně dojet. Jestli tohle kolo nehraješ, tak jsi fakt slabý. Hru proti těm verbálně. Dělej, pojď se budou mít rádi. No, ty ani nemíš počítat už, ty ryba. Ty tady jsme no hele. Jeď, klidku, jedu za tebou radši. Kama, tohle zabiju sám asi. No já vím, že se vejdem, ale já se nevejdu. Já jsem přibral, víš, docela. Davel je vlevo, jo, Davel je vlevo. Já vím. A už mám vlevo, je mi zle. Nejdou, Davel, takhle dožní, to není tak těžký zase. Zkus umřít a nepřijď si mě. It was at this moment that he knew. He fucked up.
To je insane, to je to. To je insane. Vy jsme, co by udělali, kámo? On se na ty schody, nechce. Už tam je. Už tam je, no. Hele, skoka na roku, ty Leaving mission. Čekáme si na něj. Jo, jo, musí, musí. Hulku bude muset, Už je tady. Oh. No, no, ty vole! Pojď sem, kam jdeš? Kombinace, ty vole! Já jsem to kolo vyhrál, ještě jsem dojel dál ještě. To je pravda, jako to jsem, ale... Má pravdu, ale dojel dál. Tak dostal se fokus. Jaký fokus? Já budu to rady pít. No, v klidu. Já budu tím a vyhraju. Tak jo, ty vole, hle, já si to tady vemu s kratkou. Dávám mi dost pit, mám. Hoši, hoši, jsemte napravo, jo, jeďte potom napravo, kluci. Kluci, potom napravo jeďte. I bacha ty napravo. Dobře, se pojebal, vole Botman, ale ten docela... Ty zrezne kolo, ale... Ten si to docela metelí, ty vole. No, no, nemusíš jít za mnou. On musíš prefirovat, jakoby, že to... Když já jedu na ní, tak on třeba nebude stát na místě, že bys mohl zkusit doleva nebo doprava. Třeba nevíš, co dělal, Píře. No já ale to... já jdu k tobě, Mori, protože já takhle je to hrozně jednoduchý. Ty jsi na zemi nul level. A vyjede do té díry, tak ale... Tak jo, vyjede do díry. Čau. Vup. Jak zmizel v té díře, ne? Dej mu tam pit, dej mu tam pit. Jak pit? Zajeď tam. Tvojí mami zajedu. Ty jsi strašný, dál. Jak prostě vyjel, ne? Hele, no co uděláš, jakoby? Hele, ty zahnu. No. A dám si kolečko takhle, Mori jde zase po tobě. Už mohu být mrtvej. Jo, ale Mori, ty si z nich děláš dobrý den tam docela. No, hlavně zdavila, když tady tak koukám. A mě je docela líto pak už jako. Jo, říkej to víc na toho Davela a já ti říkám, že Botman ho za chvilku ukamenuje. On je Davel ho kým kamenuje. Kámo, ten Davel to hrozně kazí, fakt. Davele, můžeš něco dělat, koukej, tady ti jede. Free kill. Hej Davele, pojď. No. Jede mi to. To je mě, to je mě. Tak dobrý, dělej. Jedeš, Ježiš, jo. Bot, já mě zabil! Ty vole, ne! Au! Ty vole, ten bot mě nedobrej k***. Nedělej to! No, ty vole. Co zlužil, ty? Botman 2! Kámo, takhle se problémy ale neřeší. Jinak kdybyste nevěděli, kde vzniknula tahle hádka mezi Botmanem a... Davelem, tak to bylo už u Moriho ve videu, takže určitě se můžete podívat i tam. No, to video bylo dobře, to video vyjde až později, takže určitě, tam kde to začalo, to tak to uvidíte až později. Tak sluníčkový útok, ten taky ještě nevyšel a už je to asi ve třech videí. Ty vole, tak to je hustý ale, sluníčkový útok, a oni se na to budou těšit aspoň. Do prdele, kámo, já jsem se rozsekal o pneumatiky, Mori. Kámo, já bych jenom chtěl říct, že můj teammate tady není, jo? Já bych chtěl říct, že jsem spadl. Mám to docela blízko. To je debil. No, tak to jsem neviděl. A dost, vole. Vás kámo zničí sám Mori? Ty vole, no tak tam ho skřípneš, ne? Ty p***. Dobrý. Ty vole. Sorry. Ty cítíš jak voda. Ty vole, teď jsem ho lízal, ti říkám. Tak a teď jsem se rozjel, hochu. Ty vole, ježišmarja. Vole, ty se vždycky přiřítíš jak ta, tak jak ta voda, vole. Tak nic, no Davele, jsi mrtvej prostě, co ti budu povídat. Já jsem se aspoň dotknul. Já už jsem ho taky líznul. Já jsem k tomu zabil Botmana, já nevím jak ty. No tak ty už se chceš taky hádat? Dobře, já ti ukážu takový VKVčka, ty vole. Ty teď zase jsem se ho dotkl. Proč se jenom dotýkat, to se mi vůbec nelíbí, pánové. Taky, ale hello. Ale jo, vidím, ne? On se tam projíždí na strání. No hele. Ty co? A je to, vole. Jelej, ty vole, to. A je to. Ty vole, otáčej to. Ty vole! Bob, cože? Hochu, cheater! Pojď! Hochu, co jsem to viděl? Já jsem viděl, že spadnul. Ne! Já jízle, vole. On tam chce doběhnout. Kámo, já tě vidím úplně! Ty cheatuješ, vole! Kamo, ale já jsem viděl, že prostě spadnou. Já jsem ho viděl taky probliknout. Ochu, tak tohle. Nic, ale Davel nehraje na zábavu, víš co, on prostě hraje. Tak
Lidi, napište dolů do komentářů, co jste viděli, protože já si teď v tuhle chvíli nejsem jistý, co jsem vůbec viděl, protože viděl jsem Davila spadnout, najednou stál, najednou byl v cíli, najednou, já nevím, prostě napište do komentářů, co jste viděli vy, ale já jsem měl asi halucinace. Když jsem viděl já, že Boťo, už jsem na začátku a zastávám jeho tlustou prdel. Cože Boťo, cože? Jsi něco udělal, byl první nice. A nazvěděl tebe, ty jsi udělal. Ale bugem. Já jsem ti dal šanci. Jo, za bugem no, je to tak. Já jsem ti dával šanci. Je to tak. A ty jsi využil. Takže jste zase proti třem. Super, hlabava. Jak proti třem, vole? Ne, v pořádku. Takže v pořádku. Nikdo není na mě. Kámo, já jsem na straně cheaterů, nejsem, vole. Proč jdete zase zpátky? Protože můžem, ne? Ty debil. Ty je to možná lívne, ty vole. To ne. To ne, dobrý. Těch jsem to. Nevěděl, že to je takovou chvilku, numa, numa, hej, numa, numa, numa. Kámo, můžu jít po trubkách? Numa, ty vole, nemůžu, oni jedou po mě. Numa, numa, jej. Dobrý, klidu, klidu. Tak se pojebal Davela, vole. Chudák ten Davel. A co Boťa, ten je lepší? Jo. Jo, jo, to jsem rád. Aspoň, že Mori tam má jakoby s kým hrát, víš co? Jo. Pacha, Mori jede proti tobě. Do chceš otevřít? Kámo, srazil mě Davel. Mori, sorry, ale mě srazil Davel. Davel je u mě, jak tě mohl srazit Davel? Ne, on projížděl kolem. Jo, kolem jsem projel. Já se tam do toho si podívat, ty ve to hladu. Ne. Dobrý, už jedu, vidíš? Pojď, pojď, co ty děláš, vole? Já jsem si jel na tebe podívat, jsi pojď. Jo, pojď, on Davel mě srazil. On je hrozně dobrý hráč. A to jsi nečekal, ne. To jsi nečekal, že mě takhle schodíš, ne, Davele. Ty vole, já jsem tady ještě nebyl nikdy na těch schodech. To kluci furt tu jezdí a já ne. Já ne, já jsem taky nikdy nebyl. Ten taky nebyl, tam jenom Boťa. Aha, no. Tak já jsem si tady taky chtěl projet. Tak, je to docela zábava. Nebaví mě to. Nebaví? Já jsem naproti Davilovi a pak jsem uhnul prostě. Kápu. Co mám dělat? No, já nevím. Mě by spíš zajímalo za... Jako, hele, Mori. Tohle je prostě taková projížďka na kole a ty kluci se vztekaj. Kam si dolít? Já nevím. Jsi zase autofariáne. On se sem nedostane, ten blbec. Ty debile, no tak teď kolize krize. Já si nespat. Ochu, já jsem narazil do botmina a ustál jsem to. Ale je hroznou mi dal. Ale fakt jako hroznou. Tak ty seš taky že jo. Mori, už si vybeš to kolo a dojdeš sem, nebo? Sejmuju! Ty vole, dobře jsi tam prolít. Kámo, divím se, že jsem nespat. Botman prostě... To. No, jsi mě jako trefil, to jako jsem uznal. To je Bouty. Bouty G, jo, Bouty G, jo. Chceš, tak já tě vypnu, jestli tak dělej, stát. Tak dělej, vypni mě. No dělej. Ty jebe. To vole. Ježíš, Mori, to jsi měl vidět, vole. On zase zapnul ty oči, ty ten no zle mi je kolem mě prolít, letím. Bacha. Letím! Ty p***o! Ty p***o odlítali někam, idiot! Hoši, technical difficulty. Netrefuje, vole. Ach jo, hochu. Ty furt cheatuješ, ale víš co? My jsme pořád lepší a lepší, ty vole. Nejde mi to ani s tím. Technical difficulty, udělejte prostor! Přede. To je, no ale... Myslím si, že projel do cíle. Ale pozor, cuky za tebou jede. No tak já to vezmu prostě, no. No. Je to tak, no. Ale bez teammate, vole, zase tady lítá. Má pravdu, má pravdu, on to neumí prostě. Je to tak. Oni mají ale to, anti-aim. I Mori, musíme je schodit teď a vyhráli jsme. Cheater má nás, neporazí! No teď už teda jo, kdyby jel na tom kole takovouhle rychlostí, ale... To asi... Ale to nedělej, Botmane, vole. Ne, to bude na tom kolo. To už zase ne, jako. Pojďme, Hoši, pojďme. Ale kdyby si chtěl. Mori! Mori, spí ty, vole! Já jsem taky spal. Blbový loading. Mori, spí ty, vole. Ale pokud chcete být špatný jako Botman, tak musíte koupit DNF King merch, takže... Kupujte merch, máte ho v popisku. A teďkon jdu srazit zase Davela. Nebo ne, já jdu na Botmana, protože Davel je toho moc free. Já jsem tak doufal, že ho trefíš, Mori. A budu moc říct moc free kill. Když si schodíte Davela prvního, tak vám dobrý sub. Uděláš i tak, vole. Pravda. Kamo, musím tě schodit, je to v pravidlech ty hry počítačový. To jsi mě nelízal. Ty jsi ho zase srazil, jo. Davel na zemi. Davel zase leží, jo. Technical difficulty. Kamo, mě ty ujíždí blbne, jo. Ty se byl zatím. Píš. Špatná, pomalá. Resap, jo, Botmane. Kámo, když se hraje, ale nechci, cuky. Ne, nemůžem tě nechat dojet, nemůžem. Ne. Takhle to nefunguje. Tři na kola, hele. Mori, čekám na tebe. Musíme teď vyhrát, jinak jsme prohráli, vole. Technical difficulty, what doing? Pojď začne nás zekovat, protože nic jiného neumí. Ty vole, nice.
To je vole. Technical difficulty. Technical difficulty, man. Že přeskočí debil, vole. Ne, ne. By si nedovolil něco takového dělat. Já se vrátím zpátky, jestli chceš, aby se neřekl. A pojedu si to poctivě. Já si to pojedu celý poctivě. Jo, vrať se, dělej. Díky bohu za Botmana. Ještě, že ten Botman nepodvádí. Tohle, jako ten Davel, vole. Cuky, jo, tohle jsem přeskočil, tak jo, vidím to. Já bys neřekl. Dobrý. Já nebudu to glitchovat jako Davel. Chápu, on by toho využil, podle mě to Davel. To pak strašná nuda, víš. To hlasím jako. Technical difficulty, man. Pozor, sjede ten blbec. Pod tlakem trochu nepočítal to. Technical difficulty, man. Ty vole, ty se úplně soustředím, hoku. Vintička? On tam přijede ze zhora vlastně. Technical difficulty! Stražo. Kamo, zase mu to nic neudělalo. Ne! What doing? To je... Halo, to nebyl zvezme takhle už? Já taky jsem se divil, že mě to vzalo až tady. Pokud tě to vzalo, že 8 km daleko. Bohužel s Moriskem jsme prohráli. Určitě pokud se vám takovýhle videa líbí, tak dejte like. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky máte v titlu. Důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch. No a... Vidíte to? Mějte se krásně. 2-2-2, Davel 1, no jistě. Ahoj! Ha ha ha!